Televize Slovácko vám přináší regionální události a s nimi i další magazín z Kyjovska. Vítejte u jeho sledování. Stále častěji se můžeme setkat s pojmem Euroklíč. Místa osázená speciálními zámky dorazila také do Kyjova. Právě tyto speciální euroklíče je otvírají. Určeny jsou především osobám se zdravotním postižením. Na čerpacích stanicích, na úřadech, v obchodních centrech, veřejných institucích. Tam všude se můžete setkat se speciálním označením, které upozorňuje, že se tam nachází místo, kde si mohou osoby se zdravotním postižením odemknout speciálním klíčem, takzvaným euroklíčem. Jedná se zejména o sociální zařízení a schodišťové plošiny, nejčastěji na letištích, nádražích, veřejných místech a podobně. Tento klíč můžou u nás získat zdarma držitelé průkazu TP, ZTP a ZTP/P, stomici, diabetici a také onkologičtí pacienti, kteří jsou vlastně hlášení k trvalému pobytu v Kyjově a také v Jihomoravském kraji. Vedle handicapovaných občanů je mohou získat seniori nebo rodiny s malými dětmi a použít je v rámci celé Evropské unie. Kdekoliv najdou označení typické právě pro tato místa. V Kyjově jsou prozatím osazena dvě, toalety v obchodním centru a v budově Českých drah. My teď jednak typujeme vhodná místa k osazení, určitě to bude bezbariérové WC na městském úřadě na sociálním odboru, bude to bezbariérové WC na domě kultury, uvažujeme o osazení na schodišťovou plošinu do knihovny, i na WC do knihovny a konec konců i na schodišťovou plošinu do této budovy, čili číslo popisné 18 Masarykovo náměstí. A zároveň budeme jednat s dalšími subjekty, kde by to umístění nám připadalo vhodné. To znamená, navrhneme nemocnici, aby si požádali o ten zámek a podobně a budeme přemýšlet, kde by to ještě všude mohlo k něčemu být. V České republice je v tuto chvíli osázeno přes 400 míst. Vyzvednout si klíč mohou obyvatelé Kyjovska v kanceláři odboru sociálních věcí a zdravotnictví v Kyjově na městském úřadě. Prozatím jich má radnice k dispozici 150. V České republice má být přitom distribuováno až 4000 takových klíčů. Školní galerie 37 v Žeravicích otevřela letošní sezonu výstavou Báry a Emy Srncových. Na jižní Moravu tak dorazilo naivní umění. Spolu s ním chodby zaplnily přívětivé pestrobarevné obrázky. Jsou snové a naivní barevné obrazy Emy Srncové a její dcery Báry. Najdete v nich tisíckrát objevené příběhy, které obdivují návštěvníci galerií po celé Evropě. A tentokrát reprodukce zamířily na Moravu, do školní galerie 37 do Žeravic. Každý měsíc snažím se udržet tady toto tempo, každý měsíc dávat nějakou takovou výstavu, která těm lidem, ale i těm dětem udělá nějakou radost. A další výstavou by měla být litografka, grafička Markéta Podhůrská, také známá to naivní autorka z Prahy. V nenápadné obci u Kyjova by galerii asi málo kdo hledal. Přitom tady už v minulosti vystavovali svá díla skuteční regionální mistři. Zesnulý Miroslav Bravenec, Jan Botek nebo Oldřich Štěpánek z Kostelce. Jsem velmi ráda, že tady bývají vernisáže, ráda sem chodím, mám tady dceru a i tady zpívá, takže jsem velmi ráda. Toto jsem si nenechala ujít, protože autorku znám a velice se mě její obrázky líbí. Určitě. Myslím si, že je to velký přínos nejenom teda pro obyvatele Žeravic, ale hlavně teda pro žáky školy. Vzhledem k tomu, že to je daleko větší událost než už ve středně velkém a natož tak ve velkém městě, že to možná bude mít i větší návštěvnost, než byla jenom ta inaugurace. Abych všechny žeravěky, až to potom uvidí v té televizi, vyzvala lidi z okolí, ať se to podívat taky. Návštěvníky galerie vždy čeká vedle výtvorů profesionálů také možnost nahlédnout na práce dětí. Ty v rámci výtvarné výchovy pracují výhradně ekologicky, za použití odpadových surovin. Nesvázány formátem tvoří z papíru nebo ze dřeva a dalších odpadních surovin zajímavé práce. Zoologická zahrada v Hodoníně zapůjčila domovu Horizont několik zvířat. V zahradě Kyjovského centra tak před časem vyrostla ohrada s hospodářstvím. Taková malá zoologická zahrada nebo domácí hospodářství, chcete-li, nenápadný výběh v zahradě domova Horizont se stal okamžitě velmi oblíbeným místem, jak pro práci, tak pro relaxaci. Klienti tady pečují o několik oveček, o kozy, ale také o králíky. Dáváme tranule, měmničku dávám, dávám seno, dávám do postele, druhou seno dám trochu do postele, tranule. Druhou dan na zem nasýpat, zářit, samcit. Potřebují seno, musí se měnit voda, potom dáváme trávu,
a potom hrabeme a potom kydáme a potom děláme nový pelíšek, aby se měli čistotně. O zvířata se pravidelně starají dva uživatelé schráněného bydlení, kteří tuto činnost vykonávají co by zaměstnání a jsou za ní finančně ohodnoceni. V jejich nepřítomnosti pečují o zvěř další dva klienti z podporovaného bydlení. Je to zooterapie, která je tady v domově Horizont nová pro uživatele, ale je to teda velkým přínosem jako pro tělo i pro ducha, pro všechny obyvatele domova Horizont. Staráme se o ty králíky moc dobře. Musíme jim měnit seno, potom vodu, potom granule, jablíčka a mekvičku. V rámci zooterapie místo navštěvují i další klienti. Rádi si zvířata nakrmí nebo pohladí. Podle terapeutů je zcela zřejmé, že si tuto činnost z velké většiny uživatelé domova Horizont velmi oblíbili. S koncem roku se ještě mohou těšit na novou multisenzorickou místnost pro relaxaci. Tyto terapie budou určeným i mobilním a těžce postiženým klientům. Jestli vás zajímá, co se děje kolem vás v regionu, sledujte pravidelně magazíny Televize Slovácko. V televizi, online na webových stránkách nebo na Facebooku jsme s vámi. Děkuji vám za pozornost a na viděnou u dalších regionálních zpráv.